Takže, OK, dámy a pánové, já vás tu vítám u dnešního, řekněme, videa. A tohleto mi v podstatě navrhl můj moderátor Adam Beast, že by to mohlo být zajímavý. Já jsem si řekl, že by to taky mohlo být zajímavý. A v podstatě jsem se rozhodl, že teda udělám z toho možná i sérii. To znamená, o co půjde? V podstatě useri mi budou posílat svoje konfigy, dneska konkrétně z GetRectu, a já to projdu ten config a řeknu, jaký na to má svůj názor. Samozřejmě půjde pouze o legit, není to žádný HVH review config. Jak jsem říkal, já HVHčko nějak aktivně nehraju. Prostě nevím, je HVHčko, jo, na čelovku občas si to dám, ale nic, co bych nějak tryhardil. Každopádně legit, to je něco, co mě stále baví, a právě proto myslím si, že i legit konfigy můžu líp posoudit než nějaký HVH konfigy, které tam bych třeba mohl být trochu mimo, jak si říká, mohl bych být trochu mimo, protože upřímně v tom se až tolik nevyznám. OK, takže my se zapneme menu. No a mám tu stažených pár konfigů. Mám tu stažených pár konfigů s jménama těch lidí, od kterých to je. A jo, a začneme asi tím pádem nějakým Samuelkem 444, který má menu v dost zajímavý podání. Upřímně, jakoby, a kdyby to nebo až tak nesvítilo, tak by to možná vypadalo i v klidu, ale nevím, no. Jakoby já jsem mu říkal, že to není tak špatný, ale prostě každý si dělá menu, jak mu vyhovuje, jo. Já teda nejsem, abych tu soudil menu. A jdeme se pojet, jak máš teda nastavený svůj config. První, co mě zajímá, bude asi aimbot, protože čekneme aimbot, jak ho má nastavený, co mu ten aimbot vůbec dělá, jak mu pomůže. Popřípadě si vysvětlíme, zase říkám, tohle může být i pro legit hráče, který v podstatě tomu nerozumí, nebo prostě neví vůbec, o co jde. Tak v podstatě tady uvidíte, co ten cheat může dělat, nebo co ten cheat v podstatě dělá. Pro já teď proti nikomu nečítu. Já jsem jen na mapě a prostě se dívám na konfigy. OK, takže jdeme se teda podívat. Tady mám rifle, aim on shot, to znamená, že to bude mířit jenom, když my budeme střílet, což je docela v pohodě, protože na AKčka a na rifle je tohleto úplně ideální nastavení. Show target znamená, že když na něj zamířím, nám to ukáže, jakou bone si to vybírá, teďka si teda třeba to, pelvis, thorax, teď si to vybírá chest, že jo, hlavu, to znamená, na co je aimbot aktuálně zaměřený. Můžeme se podívat, jak má FOV. FOV se podíváme tak, že on ji má nastavenou jako recoil, to znamená, že má asi takovou FOV, to znamená, že když mířím třeba tady už vidí. Prostě tato kolečko v podstatě ukazuje, dokud vám to ještě míří, jestli mi rozumíte. V podstatě úplně jednoduché, myslím si, že každý to chápe. Myslím si, že tohle má v pohodě, vypnu to druhou FOV a jdeme se vyzkoušet, jak to teda, co to teda udělá, když budu sprayovat. Má tam zaplý hitmarker, s fatality myslím. A ten spray působí úplně legit, myslím, že pohoda. Jdeme se podívat, co má na pistoli, protože pistola má nastavení nějak jinak třeba než já. A jdeme se podívat. Díky bohu, že tam nemá uděláno, že tam má silent, protože silent, když se dává na pistole, tak se ho dávejte fakt jen málo kolem hlavy. Nedávejte ho třeba takhle, to už je obvěc, prostě to si ukážeme. Takže on to má tak, že pokaždý, když střelím, jak vidíte, tak se to přibližuje k té hlavě, což je v pohodě, protože když umíte aspoň trochu mířit a dokážete mířit takzvaně blízko k hlavě, takhle, tak ono vám to v podstatě dost pomůže, při každém shotu to v podstatě zamíří blíž k té hlavě, což vám může pomoct třeba i, a když to třeba začnete víc spamovat, tak ještě víc. No, takže tohle to máme, co se týče pistole, řekl bych, že dobrý config, v pohodě, je to legit hlavně, a o to tu v tomhletom videu jde, v podstatě podívat se, jak můžou vypadat nějaké legit konfigy hráčů. Triggerbot má vyplay, nepoužívá triggerbot, používá nějaký aim na to a používá aim na nejbližší bone, to znamená, když zamířím tady, tak to bude hlava, když zamířím tady, to bude chest, když zamířím tady, tak to budou nohy, vidíte prostě, a na jakou dálku mu to míří? Aha, jemu to v podstatě ani nemíří na dálku, možná to má udělaný tak, že on dokáže sám zamířit na hráče a tím, že zamíří na hráče, tak v podstatě mu to nedovolí už posunout se, jasně, chápu, no. Jakoby, není to špatný nápad, v podstatě tohle se může i někdo inspirovat tím, protože ono to v podstatě funguje tak, že ono to počítá, že on dokáže najet na toho hráče a ono to tam teď v podstatě drží. Já kdybych chtěl s tama odjet, tak vidíte, teď jednu myší a je těžký s tama odjet. Je to dobrý v tom, že když dokážete takhle rychle flíkovat, jako třeba takhle, tak vidíte, že to vypadá úplně legit a nemám žádný trigger, nemám vůbec nic, jo, stačí prostě najet dostatečně na toho hráče, jo, dějte. Prostě úplně v pohodě, vypadá to legit, to znamená, to je v pohodě.
Sniper rifle, co to má? Ještě má Deagle config, to vypadá skoro jako by to, ale nevím, jestli to můj config. Možná to má inspirovaný jen mojím configem, protože to má tak rozdělený. Tady má taky každý shot, takže v podstatě to samý co pistole, akorát tam má trochu větší FOV a jak vidíte má tam FOV on player, to znamená, že my v podstatě vidíme to FOV vykreslovat se přímo na hráčovi a ne někde jinde. OK, takže tohle tak Samuelkovi, myslím si, že config dobrý. Co se ještě týče vizuálů, na vizuály si můžete udělat názor sami, jak je má udělaný, v podstatě každý si ty vizuály dělá podle sebe, jak se mu to samotnému líbí, dělá, dává se tam vlastní skiny a tak dále, v podstatě tohle už je čistě vaše volba. Tohle já v podstatě ani nemůžu moc hodnotit. Mně se v podstatě ty vizuály, třeba ta modrá a růžová, to není špatná kombinace, přijde mi to v klidu, ale samozřejmě tohle to je prostě už pak názor každého člověka, zvlášť, jestli mi rozumíte. OK, jdeme se na další config, to bude Martin Vega 27, ten vypadá, že je hodně inspirovaný mnou, protože má dokonce úplně stejný vizuály, má jinak udělaný skin changer, jak vidíte, ten má úplně jiný, takže si změnil skiny podle sebe a jdeme se pát, jak třeba má teda Deagle. OK, takže Deagle očividně nemá vůbec nic tam nastavený, má config jeho vypadá tak, že v podstatě dá se, že ani nepoužívá, nepoužívá nějaký aimbot. Jediné, co používá, je RCS, to vidíme tady, Nieris RCS, jasně. Takže tenhle ten týpek třeba vůbec nepoužívá aimbot, jo. Prostě on nemá prostě v cheatu aimbot. A jediný, co tu má, je v podstatě RCS. Takže RCS jakoby... Tohle chápu, to je v pohodě na legit, je to dost v pohodě na legit, protože jakoby lidi, kteří prostě ten aimbot nepotřebují, nebo si prostě řeknou, že prostě budou hrát bez aimbotu, ale fakt jen čistě RTS-ko, tak já si myslím, že na legit to může být úplně ideální, každopádně není tu vůbec co dál hodnotit v podstatě, protože je to dobrý legit config z toho hlediska, že prostě tohle je fakt legit, jo. Máte jen RCS, máte jen VHčko, když umíte dobře skrývat VHčko, tak v podstatě týpek nepotřebuje nic víc, jo. Týpek v podstatě je vybavený, má RCS a to je v podstatě jediný, co potřebuje, takže není to až tak špatný, jakoby já jsem to viděl, že tam někdo komentoval, proč by zdával config s RCS, což jsem si taky říkal upřímně, ale jo, jako je to v pohodě, protože když si vezmete online RCS na zbraně a na pistolky vůbec nic nemá de facto. A ono to stačí ideálně. No okej, jdem se pát na dalšího týpka, co tady má. Okej, všiml jsem si, že na shift má bindlou kameru, jak vidíte nahoře vlevo. Pohodě, já třeba shiftem dřepím, takže já bych to na shiftu mít nemohl. Jdem se kouknout na jeho vizuály vypadají v pohodě, to je prostě normál, kam to nemusíme nějak hodnotit. Jdeme se podívat, co má v aimbotu. V aimbotu tady má rozdělení na skupiny to, zase na skupiny. Jdeme se vyzkoušet, jak střílí AKčko, jo. OK, takže u AKčka má nastavený 3 FOV, což je v pohodě, de facto 4 FOV, velký smooth. Smooth znamená prostě pro lidi, kteří neví, co je to smooth, že kdybych byl nulový smooth, tak to třeba takhle insta lokne hlavou. Prostě, že tohle není legit, chápeš? Prostě, že to insta lokuje hlavy, že to prostě vidí. A smooth dělá to, že to v podstatě začne. My si to můžeme jednoduše ukázat tím, že já prostě dám velkou FOV, vypnu aim on shot a dám si třeba 97 smooth, jo, a čumte. Jo, a to zamířím třeba tady. On je tam ta kurv, takže v podstatě tam je taková kurv v podstatě. Je tam určitá křivka prostě. Je tam křivka, která když to jede na hlavu, tak a když vidíte, v podstatě teď já nic nedělám, ono to v podstatě jede na tu hlavu samo, jo. S tím, že tam je ta declaration of speed, to znamená, kdybych tam dal třeba constant speed, tak to jede prostě celou dobu stejně rychle až na hlavu. To znamená constant speed, based on speed znamená, že v podstatě to až poslední u té hlavy to prostě zpomalí. To znamená, když je to blíž, tak aby to prostě nebylo jako věc, to je také pomalejší, jak vidíte. Takže to je myslím v pohodě, dovolím si to znovu. AVPčko. Má nějaký trigger? Ano, triggerboard. Takže triggerboard na mouse 500, to je taková klasika, to není nic zázračného. Koukneme se, co má v pistolích, má... na pistol se podíváme. Co to má chlapíček jeden? OK.
OK, v pistolích vypadá, že nic moc toho nemá. V podstatě, když se pojáme, tak on má vyplý aim on shot, vypadá, že ani nepoužívá tady aimbot. Aimbot používá v podstatě fakt až úplně na minimum, to znamená, když se kouknete na to FOVčko, až v podstatě odsaď. Odsaď to začne mířit, když už je to de facto v hlavě, odsaď. Tady je ten limit, přesně tam, kde to držím. To znamená, v podstatě fakt má tu hlavu velkou jak sněhulák, ale to pomůže, jo, dílo, prostě, jo, prostě si zamíříš a ono ti to... Ono ti to prostě pomůže zamířit, to znamená, jo, to je v podstatě dobrý, řekl bych, že na pistole legit. Shotguns mě zajímají, protože shotguns, já třeba na shotguny nic nepoužívám, shotguny hraju prostě bez ničeho. Protože já si myslím, že shotgunky nejsou třeba nějak. Co tam má týpek, má tam silent? Nemá tam silent. Má tam velkou FOV, což je v pohodě, protože ty když běžíš a s těma shotgunama tohle v podstatě vůbec nepoznáš, jo, se podívej. To v podstatě nejde vidět vůbec nic, je to v podstatě úplně legit, takže já si myslím, že tenhle config je v pohodě. Celkově, já bych mohl hodnotit samozřejmě tě miskillnost a tyhle ty věci, každopádně myslím si, že tohle už je každýho věc, jak si nastaví prostě ty věci, které jsou v tom cheatu navíc. A myslím si, že nejdůležitější je asi vizuál s aimbot a vizuály mám v podstatě nastavený v pohodě, když se pojádáte, on ani nepoužívá čem přes zeď, v podstatě používá jenom on visible, to znamená, že vidí v podstatě jen to, co vidí, opravdu. Maximálně někdy může použít tu kameru, kterou má tady na shiftu, kterou vidíte teďka tam nahoře, která mu ukazuje pohledy těch hráčů. Takže v podstatě myslím si, že dobrý config na legit určitě dobrý a s tím letím bych si třeba trochu říct, že nebude ten tak zabanování. Adama Beasta ještě. Adam Beast a jdeme na to. Adam Beast má udělaný vizuál tak, jak vidíte, že vidím jenom v podstatě týpky zeleně, nic víc, a nevidím je přes zdi. Používá, jak jsem si všiml, Backtrack Champs, což vypadá taky krásně, když se podáte, vypadá to zajímavě. Hlavně je to dobrý, když třeba s VIPem střílíte, tak vy můžete prostě zamířit ten backtrack a střílet prostě na ten backtrack, což je taky v pohodě. Každopádně prostě je to hlavně vizuální věc, to znamená prostě kdo komu se to líbí, tak ten by tyhle ty věci mohl v Kidrectu používat. Myslím si, že všeobecně Adam má v pohodě config a dost jeho config používá, takže... Jak vidíte, používá celkem velký backtrack, což je ale v pohodě, protože ono to Overwatchi vypadá normálně. Kde má snad 32 tyků, což je úplně nic. Takže rifles má nastavený dobře, já vždycky nebudu projíždět všechno, pistole. Pistole se dopadek má nastavený, abych si nějak mohl na to sneak peeknout pistolem, má všechny v jednom tom. Dal tam i deagle, já bych možná deagle dal jinam a udělal na to zvlášť config, to je jediná moje rada, asi k tomuhle, protože deagle je trochu jiný než ostatní pistole. Ale jinak je to v pohodě, když se na to koukáme FOV 5 a 6 v pohodě, má velký smooth, takže to ani v podstatě nejde vidět, kdyby někdo aimil tam, vypadá to v klidu. Co možná, jdu se pát ještě jak má Mac a tak. To možná jediný, co by mi to možná chybělo, ale já už jsem si na to zvyknul, že mi to prostě ukazuje ty targety. Já mám prostě, používám show target, jo. A já mám prostě rád, když mám, prostě, že mi to ukáže ten target, jak se říká, že prostě vidím, kdo je mojí targetem. Každopádně tohle je taky úplně v klidu. A co má udělaný tady? On to má udělaný, že má active aiming, to znamená, že jak vidíte, on se hýbe a mi to prostě po něm míří. Vy si všimnete, úplně minimálně, ale míří. A tohle má v podstatě na SMGčka, což je v pohodě, protože to není nějak vůbec obvious, v podstatě má tam takový smluv, že já i kdybych na něj zamířil, když se pojádáte teď, tak on mi uteče hned z toho, až začne běhat, vidíte, prostě jednou skočil a už je mimo můj aim prostě, takže tohle je úplně v klidu, myslím, že to je dobře udělaný, dobře nastavený a hlavně Adam to asi sám ví, že to má dobře nastavený, protože on to lidem posílal, takže myslím, že Adamovi moc nemám co k tomu víc říct, je to prostě v pohodě config a jo, dobrá práce pro všechny usery Gedrektu. Každopádně, kdo třeba Gedrekt nemá a měl by o to zájem, nebo by si to chtěl vyzkoušet, v popisku máte link, přidali jsme invite requesty, pro lidi, kteří o tom ještě teda neví. Invite request, co to znamená? V podstatě napíšete tam nějaký info o sobě, moderátoři budou checkovat to info a v podstatě buď vás přijmou, nebo vás odmítnou.
nejdůležitější je v podstatě tam napsat, proč ten cheat chcete, nebo proč vůbec byste tam chtěli, protože důvod vyzkoušet se to není důvod v podstatě. Tak nechceme lidi, kteří si chcou vyzkoušet cheaty, jo. Prostě my tu nejsme o to, aby jsme tu šířili prostě cheating mezi hráči, kteří si to chcou jen vyzkoušet. Prostě lidi, kteří třeba už aktivně něco mají za sebou a chcou si jen tohle vyzkoušet, tak to prostě hlavně musíte brát to tak, že Gedrek je hlavně legit cheat. Je to prostě primárně legit cheat. Což dost lidí stále nechápe, takže myslím si, že tohle to byste měli vědět a když to víte a počítáte s tím, že to je legit, pak můžete dát ten invite request a samozřejmě moderátoři teda rozhodnou, jestli vás přijmou nebo ne. Každopádně potom, co budete invited, máte 48 hodin na to, abyste si zakoupili sub, jinak váš účet bude automaticky zabanován. To je uděláno kvůli tomu, aby v podstatě tam nebyli mrtví usery nebo usery, kteří v podstatě chtěli být jen v podstatě membry. Funguje to tak ve více cheatech a přišlo vám to jako clever věc. Takže tohle to k tomuhle. Samozřejmě taky člověk, který v podstatě nemá o to zájem, tak nebude ani dávat invite request. To znamená, že to jde v ruku v ruce, že v podstatě se s tím počítá, že chápete, rozumíme si. Každopádně, ještě jedna věc, v podstatě, protože jsem si říkal, že na tohle už nebudu dělat žádný video, ani se k tomu nebudu vyjadřovat, v podstatě maximálně to takhle udělám ve videu, kde můžu v podstatě se vyjádřit ke konfigům, takže bude to takhle úplně, ani nebude to nějak označený tam. A v podstatě dost lidí by mohlo zajímat v podstatě medvěd. A já jsem si říkal, jakoby, že nebudu prostě mu věnovat to video, prostě nestojí mi vůbec za to prostě. Takže maximálně mám tady k tomuhle tomu řeknu, že medvěd jednak nedokáže cracknout loader od Gedrektu. Psal, že hackuje web nebo co. S tím, jak mi poslal můj kamarád do Geek screeny, kde v podstatě co udělal týpeček prostě je, že možná vyjde brzo jeho video, takže proto říkám, abyste když tak věděli, kdyby náhodou to někdo čekoval. Tak v podstatě týpek hackuje web stylem prozkoumat prvek, přepsat délku subu, přepsat věci na věci, které tak ani nejsou, což je na tom nejvtipnější. Každopádně týpek nějaký jeho pro-coding typ nebo co. Každopádně věc se má tak, že v podstatě my používáme tam něco úplně jiného pro to. Takže v podstatě týpek jen dokázal, že používal prozkoumat prvek. Což je smutný, jestli člověk musí fejkovat věci kvůli tomu, aby v podstatě někoho pošpinil. A v podstatě to samý, jak jsme tam viděli, že medvěd prostě nedokáže cracknout Gedrek Loader, tak v podstatě hned řekl, že to je red. To je taky v podstatě cringe. Celá tato věc kolem medvěda je cringe. Já to tímhletím úplně uzavírám, takže doufám, že už nebudete chtít žádné vyjadřování se k tomu, protože mi to přijde hloupé. Lidi v podstatě, kteří máte zájem o Gedrek, si Gedrek můžete vyzkoušet. Ukážu vám tu pár feedbacků, v podstatě všechny feedbacky, které máme ve feedback sekci na Discordu. Vůbec žádné feedbacky jsme nikdy s tama nemazali. A samozřejmě, jestli máte zájem si to vyzkoušet, tak si názor udělejte především sami, protože myslím si, že nemůžete být prostě relight na nějakém člověku, který se snaží v podstatě pouze trashtalkovat. Každopádně, co se týká medvěda, je to jeden velký mím, spojil se s bici boxem a vemte si, že když někdo klesne tak hluboko, že prostě peče s bicanem, tak už je fakt v píči. To znamená, pro mě to tímhle skončilo, protože já jsem si říkal, jo, tak před, jako Aspoň nějaký respekt, chápeš? No, po tomhle týpek ztratil všechen respekt. Prostě Čechy a bot, medved, Tiller a celý tenhle projekt fakt nedoporučuju, výrazně nedoporučuju. Lidi, kteří prostě o tom třeba víte nebo tak, rozhodně to neskoušejte, nebo můžete to vyzkoušet, určitě to můžete vyzkoušet, ale počítejte s tím, že můžete zbytečně přijít o své peníze a ještě k tomu váš v podstatě medvěd může retnout v podstatě. Jestli chcete kvalitní cheat, který je public, samozřejmě význa HVAčko, protože já z vlastní zkušenosti a mnoho Gedrek userů se k tomuhle taky vyjadřovalo. Aimware prostě mi nesedí na legit. Není to pro mě cheat na legit, ale je to perfektní cheat na HVAčko. To znamená, jak medvěd sám řekl, místo Čechy a botu si kupte radši Aimware, místo Čechy a botu na legit si taky radši kupte Aimware, protože Čechy a bot bude shit. A jo,
V podstatě tohle to bylo k dnešnímu videu, bych řekl asi všechno. Já doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo. Myslím si, že všichni to měli tak nějak stejný, to znamená, že spíš to bylo i hodně pro ty usery. Každopádně si myslím, že když budete mít Gedrekt a já s to udělám sérii, a někdo třeba občas vymyslí nějaký zajímavější konfig, že já si je vyberu. Tohle byla fakt premiéra, tohle bylo v podstatě první video. Každopádně třeba budu vybírat vždycky jen 2-3 konfigy, které mě něčím zaujmou a tam na ně dám názor, tak si myslím, že by to mohlo být hodně zajímavý. Každopádně, jestli máš teda zájem o Gedrekt, můžeš čeknout popisek. A jo, já se s tebou loučím a doufám, že se vidíme u dalšího videa, což bude Overwatch. Myslím si, že tu sérii máte celkem rádi, takže už jsem si jednu video přetočil. Takže doufám, že se těšíte a jestli se těšíte, dejte like a já se s tebou loučím a měj se, bráško. Čau, čau.